Všežralovo bistro. Čau. Kde je ten energeťák? Co děláš? Kde je ten energeťák? Promiň, já jsem tak trochu vypila. Co se stalo? Dostal jsem poznámku. Vitamíny. Spí při hodině. No jo, no, ale já si toho vůbec nevšiml. No tak spánek je od toho, aby si nevšímal věcí, jak si obecně. Mozek při něm odpočívá a proto je spánek zdravý. No, brášule má zkrátka poznámku. Ale já nechci spát, když nemám spát. Poslouchej, Matěj, kdy jsi měl naposledy třeba pomeranč? Ségra, víš? Já přemýšlím, já si myslím, že minulý týden naši koupili banány. Cože? Minulý týden? Při nedostatku vitamínu C a B jsme unavení a může se dostavit nechuť k jídlu nebo nesoustředěnost a zhoršení paměti. Vitamíny C a B najdeme hlavně v zelenině a ovoci, v rybách, luštěninách, kvasnicích, mléčných produktech, obilovinách, mase a nebo v oříšcích. Pokud tedy jídelníček správně obohatíte, ideálně o čerstvé potraviny od českých a moravských farmářů, energie se vám zase doplní a s ní se zvednou i vaše denní výkony. Hustý. Wow. To jste dělal sám? No jistě. A děti, takovéhle talíře by u vás na stole měly přistát několikrát denně. A nejdůležitější je, aby do večera byly prázdné. No tak to je jasný. Ale kdyby mi někdo nevypil energeťák, tak to bude ideálka. Ale fuj, na ty byste měli úplně zapomenout a vyhýbat se jim na 100 honů, jsou velmi nezdravé. Chceš-li zdravé tělo mít, zkus vitamíny doplnit.